Vítám vás, milí přátelé. Jak vidíte, trochu víc tady fouká, tak jsem hlas nahrál zvlášť. Jsme nyní nahoře na Bahenci. Z vrcholu hor můžeme pozorovat to boží stvoření z jiného úhlu, z vrchu, z nadhledu, vidět širší obraz. A to mám rád. Ještě před několika dny jsme zažívali nádherné babí léto. Tak jsem vyšel párkrát na nějaký ten kopec, tak jak pán Ježíš, který byl aktivní turista, protože denně se ráno chodil modlit nahoru. Ale nedávno jsem neplánovaně odkryl jedno hezké místo v písku nad Polankou, kde jsem našel jeden pěkný pomník. Když jsem přišel blíž, zajímalo mě, co je na ně napsáno. A tak jsem četl, že ho postavili nějací lidé těsně před druhou světovou válkou a pak odjeli asi do Ameriky, ale stýskalo se jim po krásné slezské zemi. Tady je důkaz, že jsem to byl já, kdo jsem to natáčel, abyste si nemysleli, že to někdo jiný. No a i přesto, že Bůh nám zde stvořil krásný svět, musíme si jako věřící lidé neustále připomínat jednu pravdu, jak je napsáno v 1. Petrově 2. kapitole, milovaní, jsme tady jen cizinci a přistěhovalci. A tak vás vyzývám, zdržujte se tělesných žádostí, jež ohrožují duši. Bůh nám stvořil krásný svět a domov. Ale, přátelé, my tady nejsme pro tento svět. To tento svět je tu kvůli nám a my jsme zde kvůli Bohu. Kvůli Bohu a blížním. Bůh nás tady nestvořil kvůli tomuto krásnému světu. To tento svět byl tady stvořen pro nás a my pro Boha a službu jemu druhým lidem. V Biblii je napsáno, víme přece, že bude-li stan našeho pozemského života stržen, čeká nás příbytek od Boha, věčný dům v nebesích, který nebyl zbudovan rukama. Proto zde sténáme touhou, abychom byli oděni šatem nebeským. Děkuji Pánu Bohu, jakou zemi nám stvořil, ale zároveň uprostřed tohoto světa, který odmítnul Boha, jako křesťané toužíme, nebo máme toužit po našem pravém nebeském domově, nebeské vlasti, které nám připravuje Pán Ježíš Kristus, jak řekl. Nedovolme, aby naše srdce byla připoutána k tomuto světu, pozemským věcem, protože jsme zde jenom cizinci a přistěhovalci, které čeká mnohem lepší trvalý domov. A pokud si Boha ještě nepoznal, milí příteli, a nevíš, jak získat jistotu věčného života, je jen jediná cesta. Cesta, kterou nám vytvořil Bůh sám, a to je vztah s Ježíšem Kristem. On ke každému natahuje svoji ruku a čeká, kdo se k němu obrátí. Protože času je už málo. Ať vám Pán Bůh žehná. Thank you.